Eli. Řadnice Malikovejš. Eliško, Eli, Eli, Eliško. Eli. Ci ho vedo celý, jo. To musí jakoby úplně nebo jenom takhle? Skoro zlo, aby tam, když tam bude svíčka, tak aby to svíčilo vedle. Aby to bylo vidět, ne? Že pak do toho dá svíčku a aby to svítilo. To musí být skrz, jo? No. On se jenom takhle? Ne, skrz. Že když tam bude svíčka, tak aby to svítilo, víš co? Ty oči. Co to lidi je, jo? Ne, já řekl si básničku. Nos a pusu. A je to hrdíka obrácený a... Ne, tak jak má být nos. Široký dole. No, ale... Tady nos? Majko, no, no, kam. A trojuhelník jako máš tady to. Bacha, to nepro to. Řízneš. No, dobrý, stačí. Ne, obrácený je nos, ty vole. Ne. No zváš úzký nahoře a široký dole, ne? A teď tam udělá nějaký zuby, vole. Tady. Dobrý, Míšo. Míšo, dobrý. Já jsem udělal úsměv. Je to blbě, viď? To by byl dobrý vykošťovák na tohle. Viď? Dobrý pusa. Jo. A ještě to máma musí udělat ze spoda, víš? Já se tady jsem. Jak mám celou. No máš pistol, jo? Jo. Jo. Ne, máš to blbě. Nesedí do toho. A nech to.
Buď. Hezky. OK. A teď ukážu vedle sebe. A teďka budeš zpívat? Nevím. Víš jo. Koukej na mě, ale. Není to malinko takhle. Tak.